Dneska si dáme lekci chování toho, co není normální, protože na internetu se dějou různé konspirační teorie a dostalo se to do nějakého bodu, kdy i přes to všechno, řeknu klasickou větu, já jsem nechtěl, ale musím. Ale vzhledem k tomu, že mám zodpovědnost vůči svým lidem, kteří mě sledují, je potřeba se k tomu vyjádřit. Čau ty lidi, moje jméno je a vítám vás u dalšího. Dámy a pánové, poslední dobou se na internetu rozpitvala věc, která je to, že Ondra Vlček chodí se 13letou holkou. To není, co to bývávalo, protože jsem teď byl nemocný, ale to je fuk. No, jak to říct? Normální to úplně není. A určitě to normální není. Teď kvůli vážnosti hodím Ondřičáka na zem. A teď se podíváme na vyjádření samotného Ondřeje. Třeba se na to musíme podívat z druhé strany mince. Jdeme na to. Se k tomuto tématu nechtěl vyjadřovat, ale jelikož, jak jste si mohli momentálně všimnout, jsem byl donucen Petrem o to, abych se k tomu nějakým způsobem vyjádřil. Hele, já to trochu přeskáču, jenom z důvodu, že prostě vy všichni víte, o co jde. Já tam chci mít nějaký části, které jsou jako fakt potřebný. Taky, co jsem se seznámil s mojí nynější přítelkyní. A po nějaké době jsme spolu začali prostě normálně chodit. Abych vám vysvětlil, co pro mě znamená vztah a proč jsem si našel tak mladou holku. Ano, je jí 13, jak asi většina z vás. Je to divný, vole. Nejseš Michael Jackson, bro. Nejseš vůbec žádný Michael Jackson. Nemáš ani Neverland, aby to nikomu nevadilo. Tady seš prostě kámo na internetu a normální to není. Já nemluvím přímo k Ondrovi, mluvím jako ke všem lidem, kterým to přijde normální. Jestli tohle mám přijde normální, měli byste se o tom pokecat s někým, kdo tomu rozumí. A rozumím tomu já a polovina české YouTube scény a polovina lidí v komentářích. Není to normální a neplatí tady náhodou ani jakoby věta, jak je jenom číslo. To místnost taky, vole. Místnost ve vězení je taky jenom číslo. Zví, nebo to ví aspoň lidi, kteří se dívali na Petrovo video nebo na někoho jiného video a nebo sledovali naše profily na Instagramu. Nejdřív bych se chtěl vyjádřit k tomu, proč chodím s 13letou holkou. To je vlastně taky název tohoto videa a asi spoustu z vás to bude zajímat. Jsem takový ten typ člověka, který si rád dělá ze všeho srandu. Kámo, podívej se na ně! Podívej se na mě! Podívejte se na mě! Já si dělám ze všeho srandu a chodím s mladšíma holkama, bro! Ne! Nemyslí úplně dospělé, teda v některých věcech, v některých samozřejmě jo, když je to úplně potřeba. Ale i když je mi 22, tak jsem už od, nevím, třeba od 16 se choval pořád stejně, teda. Tyve, to jsou výmluvy, jako hrozný výmluvy, jako tohle. Já můžu říct, že jsem se od 18 taky nezměnil. A chovám se furt stejně, ne, každým rokem se vyvíjím a takhle to je, každým rokem se člověk vyvíjí a je jiný. Jak už jsem říkal v předešlém videu, poznám u každého člověka rok, poznám u každého člověka dva. Když je nějaký člověk, který se v 15 letech chová na 20, tak furt tam jsou prvky, chování. Nemyslím to, že bude držet v ruce, vole, bábovičku, ale toho, jak přemýšlí o životě, ty vole, že tam jsou, že to vidí jinak. Kurva! Aspoň si to já myslím a já si to tak uvědomuju. Já si to tak myslím a takhle si to uvědomuju. Mě v tom smyslu, že prostě pořád dělám blbosti, nic takového, co by jako bylo nějak úplně trestné nebo tak, jako myslím, že bych dělal na veřejnosti nějaké blbosti. Ty vole, dal si veřejně vztah s tou holkou! Ty vole, to je normálně, go to the jail, bro! What you want, gonna do? Aby úplně, když jde teda obdobá angličtina. Hey, ale prostě s kamarádama a tak dál. Nikdy jsem si totiž nehledal kamarády ve stejném věku z důvodu, že jsem si s něma moc nerozuměl. Takže takhle, aby jsme to řekli. Můj názor, čistě můj názor, nemusí to tak být. Je to, že Ondra si hledá mladší kámoše, protože ti ho cenějí, ale starší lidi ho mají za dementa. Protože si s ní, ne že nerozumí, ale chová se před něma jako dement. To znamená, že právě proto si našel i mladší holku. Protože je dement a ta holka to nevidí. That's all! Aspoň teďka v poslední době to tak je. Ve třídě ano, bavil jsem se s lidma, jednoho kamaráda pravého, mám dodnes a to je Tomáš, takže určitě víte, o kom mluvím.
Ten byl ze třídy a je víceméně stejně starý jako já, ale jinak jsem si vždycky hledal mladší kamarády. Nebo někdo takový, že se podívá, vy asi víte na co, nechci to tady úplně nějak rozebírat. Počkejte. Ne! Co je on to smazal? Předvolán na soud a tak dál, ale myslím si, že tohle je absolutně zvláštní. Kdybych ji jako nějak pohlavně zneužil, tak to asi bude řešit, já nevím, jestli gynekolog nebo... Mně je hrozně debilní tohle řešit a je to jenom z toho důvodu, že to je hrozně křehký téma. Nehledě na samotného Ondřeje a nebudu tady říkat věci jako typu ty vole, tohle jsi vůbec neměl dávat ven, ty píče, nebo něco. Ty vole, tohle jsi neměl vůbec dělat, kámo. Jde tady o to, že vztah mezi mladším a starším člověkem je v pohodě, pokud je ten člověk podle mě jako minimálně starší 15 let. Minimálně. Už tak je to divný, je to fakt úlet. Ale dá se to chápat určitě víc, než když té holce je 13. Je to průser se s tím člověkem. Mně je 22 a dej se ve 13 letech líbal venku na lavičce s nějakou holkou. What the fuck? Fuck, mě kámoši umlátěj. Ježiš, mě by to ani nenapadlo, je to fakt divný. Kurva, já nevím, jak to ani říct. Kdo takový, že se podívá, vy asi víte na co, nechci to tady úplně nějak rozebírat. Ale jak říkám, já mám čisté svědomí a vím, že jsem neudělal nic, co pod 15 let dělat nemůžu. Tím nechci samozřejmě říct, že jakmile dovrší 15 let, že bychom na to hned vlítli, jo, jak by se tak... Ty vole, ale co jinýho byste chtěli dělat, jako Ondro, ty vole, co s ní chceš 2 roky jako se vodit za ručičku, snášet s ní pubertu a tyhle píčoviny? Kámo, tady je úlet to, že já tady Ondře vůbec nezastávám ani náhodou. Ale je tady úlet to, že vůbec jako tvojím kámošům nebo okolí to přišlo pohodě do doby, než to dalo ven, samozřejmě, to je taková ta morální hodnota, je to, že to je společensky nepřijatelné a všechno. Říkám to, že všichni, když tohle uvidíte, začal bych řešit jako by vtf a vtf a je to prostě, je to nezákonný a jak dělal, Jackson to dělal taky s tím způsobem jako v pohodě, dokud to teď nevyšlo najevo, jako jo. Jsem ještě oholený, že mi je 22, nikdo by to netypl, lidi mě typují na 16, na 17 a vždycky jsou překvapeni, že mi je 22, teda... Ty vole... Když jste z dětská na pískovišti a najednou jít, tady děláš, kolik ti je, Martě, 22, ty pičovka, what the fuck? To neví a já jim to řeknu, takže asi tak, nedávno se mě třeba někdo zeptal, jestli už chodím na střední, takže si z toho vemte, co chcete. Já opravdu nejsem typ člověka, který je nějak mentálně postižený nebo má nějakou nemoc, tu pedofílii, protože vím, že to je nemoc a vím to, prostě to vím. Tak když víš, že to je nemoc, tak proč tuhle nemoc ukážeš, vole, v nějakým polo-android stavu, ty vole, na Instagramu a ještě říkáš OK, hele, budeme se tomu držet. Já... Cítím se tak a to, že jsem si vždycky rozuměl s mladšíma holkama, přece ze mě nedělá nějakého pedofila, nebo... Já s mladším... Hele, jestli bys chodil s 18, se 17, OK. Ale ze 13, ty vole, když ta holka vůbec... Hele, vám to řeknu v trochu v dospělejším znění. Kdybyste měli mladší partnerku, 13 let, tak nemůžete s ní vůbec prožívat jak nějak romantický vztah, anebo vůbec celkově něco. To znamená, že nemluvím přímo o Ondrovi, ale kdyby vás napadlo, že byste si rozuměli s nějakou mladší holkou, věřte mi, že vám to zkomplikuje život, jakmile si o vás lidi budou myslet, že jste divnej, tak s tou holkou nemůžete žít vůbec plnohodnotně. To znamená, že tyhle věci jsou kurva divné. A nemají se vůbec dělat. Je divný, že rodiče to ještě jak pochopili, ale prosím vás, to neznamená, že bysme měli, že byste měli linčovat tu holku, ty vole. Ta za to vůbec nemůže. Co podobného. Já si to teda aspoň myslím. Samozřejmě váš názor mi můžete napsat dolů do komentářů, co si o tom myslíte vy, protože celkem dost mě to zajímá a já už ne... Tak co si o tom myslí lidi? Tak jdem na to, bro. Kolik je tvého C13? Věk je jen číslo a vězení je místnost. Ondra má nejradši polohu na medvěda. 13 a debručet. Já jen doufám, že to je clickbait. Na co by si měla dát Karakulka větší pozor? Na vlka nebo na vlčka? Ty vole! Je mi jedno, když spolu chodí dva dospělí lidé, kteří jsou celé klidně i 20 let, ale ne, když je jeden dospělý a druhý je ještě dítě. Přesně, no to je. Roses are red, violets are blue, the girl is 13, Ondra 22. Oh shit! OK. No, podíváme se na sociální sítě jejich Instagramu. Tak se podíváme, jak jsou na tom. Ondra vlček. Ale, tady je zpráva. Tady dali prohlášení. Asi jen všichni zaznamenali kauzu ohledně našeho vztahu. Proto jsme se rozhodli dát pauzu do doby, než Verča bude dovrší 15 let. No to byla si uvědomí, že to je pěkná pičovina a už se to nestalo. Rozhodli jsme se pod nátlakem hlavně rodičů a tisíců lidí po všech sociálních sítích. Uvědomili jsme si, že děláme chybu. Stále se ovšem stojím za tím, jsme se žádnou sexuální aktivitu neprováděli. Kamo, to už je teď u prdele. Podíváme se, co ta... Co Verunka Kohlová, jak je na tom? Verunka Kohlová, klasický vole statusy 13. Už je toho tady na mě moc,
Končím tady. Tak toto bude a mějte ty na to názor, jaký chcete. Už je mi to tady všechno jedno. To je výborný, to je na 13 let to lepší, co chceš slyšet. Už tady nechci být. Už tady nechci být. Takže ona teď se radovala, že tam má 17 000 followerů, jestli chápu správně. A 210 000 návštěv, to seš jak Leoš Mareš. Hele, já vůbec nechápu, ještě když tam byly ty čety a když si tam teď psali, můj názor na to je to divný. Nedělejte tyhle věci, ty vole. Nedělejte tohle, není to správný. Nejhorší je, že to je zase další pomrdaná kauza s youtuberem, ty vole. Takže teď si o všech budou všichni myslet, že youtuberi tohle dělají. Ne, nedělají to, vole, dělají to jenom divno lidi. Jak jste teď viděli? Oni se rozešli, pseudo, a je to na jejich rodičích. Ondrej debil, že tohle dal ven, ale můj názor je na to, že on je prostě jenom divnej a že mu tohle přišlo v pohodě, ale to i Michael Jackson. Vyjadřím se k téhle situaci takhle, že když tohle budete dělat, tak můžete jít sedět. Nedělejte to, může to poznamenat toho člověka a vás vám to může udělat problémy, není to správné. A nebudu tady říkat, linčujte Ondru a vraťte mu to. Tohle je podle mě výstraha pro všechny lidi, kteří mají tohle v plánu, protože já vám říkám, že se na to vždycky přijde a je to fakt úlet. Nehledě na to, ještě když jste mediálně, je to divný, abych si tohle vůbec. Můj osobní názor je, že je to divný a takové věci nedělejte. Nedělejte toho, že chcete chodit s mladšíma, kteří nedovršili 15 let a věřte mi, když vám je 22 let a víc 20, tak máte rozhodně na holku, které je aspoň 18. To mi věřte. Já se zatím s váma loučím lidi a vyvarujte se tomu, vyvarujte se všemu, co je tohle. A kdybyste viděli v nějakém vašem okolí, že tohle někdo dělá a dělají horší věci než Ondra Vlček za vodění za ručičku, řešte to ihned urgentně nějak. A se zatím s váma loučím a čau. Hrůza. Newsery na píču, newsery jsou na píču, každý ho to sere, nikdo s tím nic nedělá, zůstalo to zase na mě, já to za vás dodělám. Nechápu, co na tom všichni vidí, vyublí fakt boys, že se za sebe nestydí, sundávaj si trika, ukazujou minisvaly, malý holky potom píšou, že by si je dal.